Ahoj, jak si všichni máte, já vás zdravím po další době u dalšího videa a dneska si řekneme, jaký má mít nová baterka napětí při prodeji. Je to poměrně častý dotaz od vás zákazníků, případně nějakých lidí z internetu. Kolik, že je teda to správné napětí, když vám někdo, ať už to je kdokoliv, nemusí, nemusíme to být jenom my, kolik je to správné napětí při prodeji. Ta baterka při prodeji by měla mít samozřejmě nejmenší napětí 12,6. Může se stát, že to třeba připojíte na tester, jak my testujeme každou baterku před prodejem a klesne vám to třeba na 12,59, 12,58. To se může stát, to je ještě do těch, já nevím, 12,57 je to relativně v pořádku, ale rozhodně míň určitě ne. A určitě ne, jak píšou někteří prodejci, dokonce to mají napsané na e-shopu, že 12,55, 12,50, 12,45 i 12,40, že je to jakoby v pořádku. Není to v pořádku, je to nesmysl. A teď vám řeknu proč. A, v podstatě ta baterka, když je v napětí 12,55 a méně, zhruba měsíc a půl až tři měsíce, což v takovým napětí 100% je, když má napětí 12,55, 12,50 a míň, na tom není jakoby co řešit, tak prostě tu dobu v tom nízkém napětí je, tak za ten měsíc a půl až tři měsíce se tam vytvoří slabá vrstva sulfatace, která se hnedka neprojeví nějakým zvýšeným velkým odporem vnitřním nebo něco takového. Proud tam je relativně v pořádku, ta baterka se chová standardně, nemáte to v podstatě jak poznat. Ale ta sulfatace za ten měsíc a půl až tři měsíce, být je slabá ta vrstva, tak tak stvrdne, že vy to normální nabíječkou už nemáte šanci ten sulfát rozpustit. Takže i když vám taková baterka přijde domů, vy udáte i hned nebo co nejdřív na nabíječku, tak stejně se té sulfatace už v té baterii nezbavíte. Taková baterka, v podstatě se ji říká načatá baterka. Jo? To jsou většinou baterky, pak, že mají zkrácenou životnost, že se vám může stát, že třeba vám baterka vydržela dva roky, dva a půl, tři roky, ale měla by mít zhruba průměrnou životnost pět let. Jo? Můžete se o to starat, dobíjet to, hlídat si napětí, všechno. Nic vám nepomůže, protože prostě už jste si koupili baterku, v které je sulfatace. A rozhodně neposlouchejte rady těch prodejců, kteří vám řeknou, to je v pořádku, dobíte si to a to bude dobrý. Nebude. Pokud nemáte desulfátor, nebude to dobrý. Ta baterka nikdy nebude mít takovou životnost, jakou má mít. Pak je spousta lidí naštvaných na různí značky, je úplně jedno, jestli je to Exide, Varta, Banner, kdokoliv, cokoliv. A ty lidi jsou vždycky naštvaní, že jim vydrží ta baterka dva roky, tři roky, ale ne vždy, ale většinou je to tento důvod, že ta baterka byla koupená s nízkým napětím, nebo respektive prodejce se o ní špatně staral, špatně skladoval. No a u některých prodejců si dočtete, nebo vám řeknou nejen to, že si to máte nabít a to bude v pořádku, ale dokonce vám řeknou, že si to máte dát do auta a během, já nevím, 30 nebo 50 km se to dobije. Je to nesmysl, nevěřte tomu. Zaprave, dobítí z auta není nikdy a nikdy nebylo tak kvalitní jako z nabíječky. Dobítí z nabíječky je pro baterku vždycky kvalitnější nabítí. A při dnešním provozu se opravdu ta baterka za 30 až 50 km nedobije, tak jak by potřebovala. Navíc, Samozřejmě, té sulfatace, která už tam je zatvrdnutá, se nezbavíte. Teď si určitě ptáte, proč to vlastně teda ty prodejci prodávají? No, z velké části je to tím, že to nejsou prodejci autobaterií, ale jsou to takzvaní podavači. Neví o baterkách nic, nebo ví nějaký základ, ale tuhle informací, že když ta baterka je v takovém napětí a takovou dobu, takže se stane tohle, že tam ten sulfát zatvrdne a vy se ho normálním nabítím, protože sulfatace se rozpouští nabíjením, tak normální nabíječko, kterou máte doma, ať už je to CETEC, i který má režim rekont a nevím co všechno, prostě, tak se toho nezbavíte. To je tak zatvrdnutý, že se prostě nezbavíte, musí to na desulfátor. A oni to prostě neví o ty prodejci. Neví. Neví prostě o tom nic. Takže to je jeden důvod. A druhý důvod, starat se o baterky. Měřit je pravidelně a nabíjet je Hodně časově náročný a stojí to nějaké peníze. Takže to je asi další důvod, proč to nedělají. Ale myslím si, že ten nejhlavnější je ten, že to prostě ani neví. Jo? Protože jinak vám takové prodejce nemůže říct takovou hloupost: dobíte si to, ta baterka bude v pořádku. Ano, samozřejmě, může se vám stát, že vám ta baterka zázračně vydrží pět let, ale většina takových baterek má předčasné ukončení životnosti jenom díky tomu, že jste si koupili novou baterku, která už je načatá a je v ní sulfatace, kterou vy nejste schopni odstranit. Nebo aspoň většina z vás určitě nemá desulfátor nebo si nedokáže poradit, co s tím. Takže tohle je příběh většiny předčasně, předčasně odejítých autobaterií o tu baterku se můžete starat pravidelně dobí, Je hlídat všechno, ale prostě ta baterka je odepsaná z 99%, že odejde dřív, než by měla odejít. Takže jo, tohle je všecko. Pokud máte nějaké dotazy, napište mi to dolů pod video. Případně zajímají mě vaše zkušenosti. Vy všichni, kteří jste koupili baterku jinde než od nás, z kolika nebo s jakým napětím vám ty baterky chodí, protože většina informací, co se ke mně dostane, tak většinou to jsou nespokojení zákazníci. A na základě toho, že viděli moje video a říkají prostě, už jsem slyšel napětí 11,9 na nějaké vartě Blue a říkám pánovi, zavolejte si tam, řekněte, že tu baterku nechcete, protože to je prostě špatně. Ta baterka bude určitě ani třeba dva roky stará, a nebyla nikdy v životě dobíjena té baterka na vyhození, takovou baterku prostě nemůžete prodat. Pan si tam zavolal, oni mu řekli, že se to dobije, bude to v pořádku, o tomu bohužel uvěřil, nechápu jak, proč, stalo se, nabil si to, teď je to zhruba rok a tři čtvrtě, volal mě, že, to je vlastně ten důvod, proč točím tohle video, protože mě na to ten pán jako navedl, a volal mi, že mu ta baterka odešla, že jsem měl pravdu, pravidelně si ji hlídal, měřil, aby byl ideálně furt kolem těch 12,6. Měl ještě samozřejmě starý, nebo starý, starší auto bez inteligentního dobíjení. A říkám, tak se to poslal na reklamaci a poslal jsem to na reklamaci a ta reklamace, ten prodejci uh, prodejce to poslal nějakým musím dodavateli a ten dodavatel tu reklamaci zamítl, protože v baterii byla sulfatace. Jo, a já říkám, no, a to je přesně ten důvod, proč jsem vám říkal tenkrát, ať tu baterku nenabíjíte a tím to vrátíte, protože když se stane něco, že bude nějaká reklamace a bude tam sulfatace, oni se vždycky vymluví na tu sulfataci, ale vy už jste tu, vy už jste tu baterku s toho sulfatací koupili, nebo ten pán koupil. Nehorší je, že vy jako zákazníci to prostě nepoznáte. To... Není jak to, poz... jo, není prostě, pokud tam ta sulfatace není masivní, tak vy to nemáte jak poznat a kupujete si takovouhle načatou baterku, jo. A ten pán mi říkal, U mě ta sulfatace prostě nemohla nastat, já jsem, sleduju všechny vaše videa, dělám všechno tak, jak říkáte, udržuju to nabitý pravidelně, v podstatě ten pán chudák se stal, jak já říkám, otrokem baterky, protože ji prostě furt chtěl mít minimálně na 12,6, jo, ale... Bohužel stejně mu to nepomohlo, protože už si koupil špatnou baterku. A už jsem řekl, že je konec videa, takže je konec. Čau, mějte se.